Strana 29, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. Které číslo vydělím 6, abych dostal výsledek 9000? No normálně bych si pomohl násobením. 9000 x 6 a dostanu ho. Takže 9000 x 6 rovná se 54 a 3 nuly k tomu. Funguje to. 54 tisíc děleno 6 vydělíme bez 0. 54 děleno 6 rovná se 9 a ty 3 nuly se tam potom připíšou. Jo. Takže tady zrovna 8 x 8 rovná se 64 a 4 0 k tomu. A jenom to zkusím, jestli to funguje. 64 děleno 8 rovná se 8 a 4. Jo. Tak a teďka B, 900 tisíc děleno kterým číslem rovná se 300 tisíc. No, tak já to zkusím vidělit bez technů. 9 děleno 3 rovná se 3. Tady je 5 0, tady je taky 5 0, to by mělo stačit. 9 děleno 3 rovná se 3 a 5 nul přesunu. Jo, je to tak. 120 tisíc děleno kterým číslem rovná se 30 tisíc, takže jak to tam bylo, 12. Jeleno 3 rovná se 4 a tady jsou 4 nuly tady. Takže by to taky mělo stačit 12 čtyřná se 3 a 4 nul přesunu. Bezva. Cčko. Tak, chvíličku počkám. Jako sloupec a. Tak, vynásobíte. A teďka jasný, 4 nuly 80 000 a tady. Dokonce 800 tisíc. Podíváme se na řešení a máme to. Správně. Tak fajn. Tohle bylo krátké a lehké cvičení. Možná, že pro někoho ne.